Ahoj všichni, dnešní video bude o kurzu metody RUŠ, na který se právě teď chystám. Dneska je čtvrtek a já jsem vypravila děti do školy a do školky a nachystala jsem jim věci na příštích 5 dní, protože tady zůstane jenom s manželem a s mojí sestřenicí a já odjedu na těch 5 dní na kurz metody RUŠ. Co je to metoda RUŠ, si můžete zjistit na stránkách www.metodaruš.cz. A já jsem se k tomuto kurzu odhodlávala celkem dlouho. Vlastně poprvé jsem o něm slyšela v nějakém rozhovoru s Helenou Houdovou a to jsem si tehdy říkala, že je prostě úplně bláznivá, praštěná, prostě úplně mimo. Časem jsem si ale přečetla pár knížek, potkala pár lidí, kteří mi prostě ukázali, že bych se možná měla otevřít i takovýmto věcem. A že by mi to mohlo dost zkvalitnit život. Proto když jsem si četla rozhovor s Helenou Houdovou, teďkom nějaký novější, ten původní byl asi, já nevím, 2 roky zpátky, a když jsem si teď četla nový rozhovor s Helenou Houdovou, kde se o metodě RUŠ znovu zmiňovala, začala jsem si zjišťovat víc věcí, protože už si rozhodně nemyslím, že je Helena Houdová blázen nebo podivín. Myslím si, že je prostě jenom šťastný člověk. Vlastně, co mě k tomu dovedlo, jsou asi 2 věci, které v životě už nechci a jdu tam proto, abych se vypořádala se svými strachy a se svými vzteky. No, když jsem oznámila mým dětem, že na 5 dní odjedu, tak jejich první reakce byla: ne, maminko, nikam nejezdí. Jenže když jsem jim řekla, že se tam naučím ovládat svůj vztek a že třeba přijedu jako lepší máma a usmívavější máma, šťastnější máma, tak obě 2 děti zareagovaly docela komicky, jakože mi řekli, tak jo, tak jeď, nic víc. Možná vás taky zajímá, co mi na tohle, že jedu na takový kurz, řekl můj manžel nebo moje rodina, krom těch dětí. Můj manžel ze začátku o podobných věcech nechtěl ani slyšet, přesvědčoval mě, že tohle nepotřebuju, že prostě se stačí naučit jakoby nějak ovládat a překonávat tady ty věci, ale postupně, když jsem mu o tom začala říkat víc a vlastně celé to trvalo několik měsíců, co se jakoby o tuhle metodu zajímám, tak zjistil, že vlastně mi to nemůže nějak ublížit a spíš naopak mi to může dost zkvalitnit prostě život a jemu vlastně taky. Já to asi říkám špatně, že očekávám od metody RUŠ, že se naučím ovládat svůj vztek nebo strach. Ono je to vlastně totiž o tom, že pomocí této metody najdete vlastně ve své minulosti původ tady toho vlastně, co v sobě chcete vyřešit a naučíte se to v sobě zpracovat tak, že už vás to netrápí. Tím pádem ty projevy toho problému, který v sobě nosíte, odejdou. Vlastně ten problém si vyčistíte a můžete žít. Udělat tlustou čáru a žít prostě lépe. Metoda RUŠ je vlastně celá o tom, že každý člověk si svoje problémy vytváří sám a vytváří si je v hlavě. A tím, že my se vlastně dostaneme k tomu okamžiku, kdy ten problém vzniknul, tak ho můžeme vyčistit a zbavit se vlastně svých negací, které si potom neseme v životě dál. Já jsem si vlastně nejdřív pořídila tady tuhle knížku. Já to mám jinak, od Karla Nejedlého. Tuhle knihu psal snad 6 let a je to docela tlustá knížka, ale hrozně zajímavá.
A na základě vlastně tady té knížky jsem se rozhodla, že do toho definitivně jdu. A jdu teda na kurz R1, což je úplně začátečnický kurz a věřím tomu, že když mi to něco dá, což já od toho mám hodně velká očekávání, tak že budu pokračovat na další kurzy R2, R3. Tak uvidíme. Takže já si teď jdu palit. Předtím ještě musím připravit věci na blešák, kam místo mě půjde moje sestřenice. A budu vás informovat. Tak já už mám zbaleno. Za chviličku, za nějakých 15 minut vyrážím. A ještě jsem chtěla říct, že já jsem vlastně původně uvažovala o tom, že bych šla na individuální terapii metody RUŠ, ale nakonec jsem si řekla, že prostě se to radši naučím. Že se mi to bude určitě hodit. No a ještě jsem stihla takhle parádně připravit věci na blešák, který bude teďkom v sobotu v Roztokách, když budu zrovna pryč. Jelikož jsem se na kurz RUŠ dostala jako náhradník, tak jsem s tím trochu počítala, že na ten blešák půjdu. Ale jde místo mě moje sestřenice Simča, tak jsem jí takhle hezky rozstřídila věci, jsou tam dětské oblečení, nějaké hračky, kolo, trojkolka, nějaké věci jako koberce, prostě všechno možné, všechno, co na blešák patří. Ještě tady mám nějaké svoje oblečení a svoje boty, je toho prostě strašně moc. A já si myslím, že tohle je prostě hrozně správná cesta, že recyklovat oblečení a věci, které už nepotřebujete, je prostě úžasná věc. A mám z toho hroznou radost, že se mi konečně podařilo takhle vytřídit celý náš dům. Jsou tady zajímavé věci, ať už co jsem dostala během blogování a nehodilo se mi to, nebo po našich dětech, třeba tenhle krásný kostým z Marks & Spencer. A myslím si, že to ještě někomu udělá velkou radost. No. Tak už jsem tady na místě, strávila jsem 3,5 hodiny v autě. Ale až na D1 to byla hrozně hezká cesta. Je fakt úplně úžasný, jak je to Česko krásný, tyjo. Jsem projížděla takovýma vesnicema, místama, kde jsem si říkala, že si to musím zapamatovat a určitě se tam vrátit s rodinou. Jakože na dovolenou. A je tady fakt strašně krásný prostředí. Penzion je trochu strašidelný, starý takovej, docela rozbitej, ale je to zasazený v tak nádherný krajině, že to tomu přidává prostě 1000 bodů navíc. Je tady krásný rybník, krásné lesy. No já vám to ukážu. Tak už jsem na pokoji a popravdě jsem se trochu zděsila, když jsem uviděla tohle. To je manželská postel a doufám, že ji nebudu s někým sdílet. Tak je sobota a my za sebou máme spoustu teorie. Taky už nějaký praxe, což není žádný slovo. Teorie je hodně a praxe docela bolestná. Máme v obědě program, že se konečně začne s tou praxí tak nějak, jakože fakt začne. A trochu se toho bojím. To bude hodně slz, ale taky se těším na tu půl. Máme tady kamarády. No, taky
kamaráda. Ale, kam lezeš? No, tak už mám na klíně kočku. Tady jsme spolu, vidíš to? Tak, jsem tady dneska vlastně čtvrtý den. A je to hodně slz, ale taky hodně smíchu. A začíná to fungovat, přátelé. Takže dneska je pátek, já už jsem 3 dny zpátky doma z kurzu metody RUŠ R1 a jako nestačím se divit. Vlastně měla jsem teď 3 dny na to, abych si utřídila myšlenky v hlavě a zjistila jsem, že mi kurz R1 opravdu hodně dal a to hlavně ve vztahu k lidem, protože prostě zjišťuju, že mám mnohem víc ráda lidi, než jsem měla předtím. A co je nejlepší, že mám mnohem víc ráda sebe. Já jsem na tomhle kurzu si uvědomila, jak moc jsem o sobě dřív pochybovala. Ne, že by to zmizelo úplně, ale je to mnohem, mnohem lepší. Já už teď vlastně mám pocit, že vlastně, proč bych nemohla dokázat cokoliv. Já jsem na kurz vlastně jela s tím, že když ho absolvuju, tak budu mít v hlavě klid, zbavím se svých strachů, zbavím se vzteku. V hlavě klid rozhodně nemám, protože kurz mi vyčistil určitě všechny bloky. To je teďkom na mě, abych s tím nějak pracovala i doma. A ten kurz mi ukázal jak, čehož si nesmírně cením. A docela se na to i těším, protože věřím tomu, že jednou tu hlavu budu mít úplně v klidu. No, svých strachů jsem se částečně zbavila, to určitě, to musím uznat. Některé zůstaly, ale věřím tomu, že už se zvládnu nějak odblokovat sama. A nebo potom na kurzu R2, kam se určitě chystám někdy jaro, léto. A co se týče mého vzteku, tak to mě docela překvapuje, že za ty 3 dny jsem se tady dostala doma do takových situací, které mě dřív hrozně rozčilovaly. A teď je dokážu vlastně řešit s chladnou hlavou. Nevím, jestli si to třeba nenamlouvám, ale prostě je to tak teďkom to tak pociťuju, že třeba hned první večer, co jsem se vrátila, tak jsme s manželem vedli takovou debatu, která by mě jinak jako docela rozrušila a já jsem byla úplně v klidu. Na toho svého manžela jsem se koukala úplně s hroznou láskou, prostě jak říká cokoliv. A cítila jsem se prostě úplně parádně, že vlastně nic není problém. Vlastně všechny ty 3 dny po tom kurzu mám úplně skvělou náladu. Sice včera jsem měla takový trošku útlum, ale myslím si, že to je i trochu únavou, protože já jsem si toho zase naložila docela hodně. Jak jsem tady teďkom vlastně těch 5-6 dní nebyla, tak jsem teďkom měla pocit, že musím všechno rychle dodělat. Ale dneska jsem se zase zbudila ve výborné náladě. Celkově se hrozně těším, co mi ten den přinese. A já se s váma musím ještě podělit o takovou věc. Já jsem vlastně už tady na začátku toho videa říkala, že jsem na ten kurz šla na základě toho, že jsem si v nějakých rozhovorech s Helenou Houdovou a na jejím Instagramu o metodě RUŠ přečetla. No a vlastně já jsem se z kurzu vrátila v úterý a ve středu jsem šla do obchodního centra jednoho, kam jsem šla vlastně úplně špatně, protože jsem měla vyzvedávat jednu věc, ale úplně v jiném obchodním centru. Ale když už jsem tam byla, tak jsem šla do veganské restaurace na oběd, do Loving Hut a tam, přátelé, seděla Helena Houdová s dětma. A tak jsem k ní přišla a řekla jsem jí, že se jako omlouvám, že ji obtěžuju, ale že jí musím něco říct, že prostě jsem si v rozhovorech s ní přečetla o metodě RUŠ, pak jsem to sledovala na jejím Instagramu a že na základě toho jsem se vlastně včera vrátila z kurzu a ona vstala a uprostřed té restaurace mě prostě jenom tiše objela a bylo to hrozně super. Ještě když si vemete, že vlastně Helena Houdová tady jako víceméně nežije a jaká je to strašná náhoda, tak je to prostě zvláštní. No. Jsem měla chvilku pocit, že prostě jako fakt zázraky se dějí.
Jinak, co bych ještě řekla, já jsem, mě docela dlouho trvalo, než jsem se ke kurzu odhodlala, ať už proto, že jsem se nedokázala představit, že tam budu prostě celou tu dobu s cizíma lidma, že s někým budu sdílet pokoj a že před někým budu otvírat svoje jakoby kostlivce ve skříni. Ale dalším faktorem určitě byly peníze, že kurz stojí nemálo peněz, ale nakonec, když si člověk řekne, jako kolik mu to dá, jo, a kolik tam stráví času, a no, jsem úplně úžasně vařili, to jsem byla úplně hotová, tak vlastně zjistí, že ty peníze za to fakt jako, že to za to fakt stojí. A co se toho bydlení a svěřování týče, tak první dva dny jsem s tím docela bojovala, ale pak to šlo tak nějak úplně samo a nakonec jsem vlastně za tu holku, co jsem měla na pokoji, byla strašně ráda, protože jsme mohli jakoby sdílet ty svoje pocity, dojmy, trochu si třeba v lecčem poradit a bylo to hrozně fajn. A zdravím Janu. Na tom kurzu jsem potkala hodně inspirativních lidí. Nebudu jmenovat, vlastně všichni byli hrozně fajn, i když ze začátku jsem docela bojovala s tím, že prostě ježišmarja, co je to za lidi, co tady budou říkat, co já jim budu říkat, tak nakonec mi přišli všichni strašně skvělí a docela se mi po některých i stýská a s některýma jsem i v kontaktu a fakt se jako těším, že se s některýma třeba i uvidím na té R2, nebo třeba někde u kávy. Vlastně základem metody RUŠ je uvědomění si, že za všechno, co se nám v životě děje, si můžeme sami. A za to špatné můžou naše bloky, které se dají vlastně vyčistit. A to mi přijde úplně úžasný. Už jenom to, že si člověk uvědomí, že za ten svůj život je zodpovědný sám. To je pro mě prostě hrozná svoboda najednou. Jakože strůjcem svého štěstí jsem vlastně já sama. A ne nikdo jiný. Že to není vlastně závislý na nikom jiným než na mě. To je pro mě prostě úplně wow. Takže abych to nějak shrnula, tak kurz metody RUŠ určitě všem doporučuju. Možná se tam ze začátku budete cítit jako na jiný planetě, že tomu vůbec nepatříte a panebo, že pomoc, tady dělám. Ale věřte tomu, že se to zlomí a budete odjíždět absolutně vděční, že jste tady tohle absolvovali. Myslím si, že to každému může jenom pomoct, určitě ne vzít. A prostě za mě palec nahoru. To super metoda. Ve finále mi přijde velmi jednoduchá a logická, i když ty první dva dny jsem si docela říkala, že to nemám šanci zvládnout. A prostě rozhodně doporučuji všem. Your reason. Your reason.